stop hearing to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. První placené DLC do Far Cry 6 dorazilo asi měsíc po vydání, což je super. V tady tom DLC budeme hrát za asi nejlepšího záporáka v celé Far Cry sérii, a sice Vase z Far Cry 3. Budeme hrát přímo za Vase a budeme v jeho hlavě a naším úkolem je se z té hlavy dostat. Tohle DLCčko je jinačí než základní hra, je to na roguelite styl, to znamená, že pokud zemřete, tak se vracíte úplně na začátek, ale zůstanou vám nějaké základní upgradey, které se kupujou za peníze. Vy začínáte jenom s pistolí v takovém safehouse uprostřed mapy a tady u toho zrcadla se dají za peníze kupovat ty permanentní upgradey. Je tam další soket na zbraň, je tam například zvětšení životů a tak dále. Takže doporučuju, pokud budete zkoumat mapu a mít nějaký peníze na zbyt, tak se vždycky vrátit do toho safehouse a vyupgradit si třeba životy, protože jestli umřete, tak ty peníze vám nezůstanou, ale ty upgradey vám zůstanou jako jediný. Takže pokaždý doporučuju se vracet zpátky do toho safehouse. Mapa je o dost menší než v základní hře. Na cestách narazíte na krabice, na čestky, kde jsou nějaký peníze, náboje, samozřejmě na nepřátelé a potom na speciální challenge, kde máte například zabít 12 protivníků. Když to uděláte, tak se vám odemkne nějaká zbraň a vy si můžete v tom safehouse koupit opět za peníze. Ta zbraň vám nepřijde hnedka do inventáře, ale musíte si ji opět koupit. To znamená, peníze tady hrajou opravdu velkou roli. Ty challenge jsou i na nejnižší úroveň, která je z začátku přístupná, dost těžký. Opravdu je to těžší než základní hra, což je dobře. Jak jsem říkal, když umřete, tak všechen progres se vám vrátí zpátky na začátek toho DLCčka. Kromě tady těch upgradeů permanentních, jako je zvýšení životů, další soket pro zbraň a tak dále, takže opravdu doporučuju do tady toho investovat co nejvíc. Životy se vám tady neobnovujou jako v základní hře, ale máte jenom dvě injekce na začátku, takže doporučuju si ty injekce co nejdřív vyupgradeovat u toho zrcadla. Takový malej tip, pokud otevřete nějakou čestku v průběhu souboje, tak se vám doplnějí ty injekce, takže je lepší otevírat čestky, až použijete všechny ty injekce. Tady je opravdu základ si vyupgradeovat ty injekce na 4 hnedka ze začátku a více životů, potom nebudete tak často umírat jako já. Spadlých nepřátel se potom dají získat takový jednorázový vylepšení, jako například tady, že mě to zvýší rychlost po nějakým killu nebo potom, když třeba udělám slide. Vy to můžete buď to prodat za peníze, a nebo si to equipnout, pokud máte tady ten slot dostupný. Pokud ne, dá se za peníze, pokud je samozřejmě máte, tak se dá odemknout. Ty sloty vám zůstávají po smrti, ty upgradey ne. To znamená, pokud umřete a pokud jste si v tom runu odemknuli třeba 3 sloty nebo 4, tak vám ty sloty zůstanou, ale ty upgradey v nich ne, ty musíte po vaší smrti znova získat. Vy můžete narazit na takový speciální challenge v uzavřený aréně, opět se na vás valí vlna nepřátel a vy máte za úkol prostě přežít. Na konci tady tý challenge dostanete takový speciální item, opět ho můžete prodat za spoustu peněz, anebo si ho vzít. Tady ten item vás zachrání, pokud umřete, je to vlastně takový oživovací kámen, dejme tomu, což se může skvěle hodit, takže já bych doporučil si ho equipnout, anebo pokud chcete nějaký peníze na ty permanentní upgradey, tak ho můžete i prodat.
Vaším úkolem v tady tom DLCčku bude sesbírat 3 kusy dračí dýky. Je to opravdu o tom investovat do těch permanentních upgradeů, abyste mohli dál v pohodě postupovat hrou. Nevím, jak to DLCčko je dlouhý, hrál jsem jenom hodinu, ale za mě je to úplně co jiného než ten základní příběh. To, že tam přidali ten roguelite styl, tak je to dost pěkný oživení. Já moc ten roguelite nemusím, ale v tady tom podání se mi to fakt líbí a rozhodně to budu hrát dál. Co se týče uložení, tak vy v tom světě nemůžete ukládat, pokud jste někde mimo váš save house a ukončíte hru, tak se vlastně ten celý postup resetuje. Vy to můžete uložit pouze v tom save houseu, kdy vám to dole napíše zelený save zone. V tu dobu to můžete uložit a až tu hru znova pustíte, tak se vám to načte přímo tam, kde jste skončili, se všema penězma, který jste předtím získali. Tak jo, tohle to bylo pár tipů na první DLCčko z Far Cry 6. Za mě je to super, je to úplně něco jiného než základní hra a strašně se mi to líbí. Děkuju moc krát za shlédnutí, děkuju za případný like a já doufám, že se uvidíme u dalšího videa.